Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa a dneska bychom si ukázali to, co si pro nás Forza připravila v období horka, což je období jara a je to poslední týden, kdy máme 12. sérii. Takže jdeme na to. Za 20 bodů tady máme Nissan Cetra, to je zcela nový auto přidaný do hry. Je to takový bílý klasický auták, to vypadá, ale má takovou dolní spodní červenou linii. To nám naznačuje, že by to mohl být i dobrý sportáček, samozřejmě je to všechno v že jo? Ale Nissany jsou jako taky fajn auta a myslím si, že by to mohlo být docela v pohodě. Hodně mi to připomíná tvarem takový jako Lexus. Tak a vedle toho máme za 40 bodů Ferrari 512 TR, který je zásným ve Forze. To samozřejmě už napovídá jenom to, že je to značka Ferrari a ještě k tomu je to starší auto. Nicméně teda za mě tady to auto asi budeme mít jako většina z nás. Není to žádný exkluzivní úplně, že byste si sedli na zadek si myslím ale taky jako od Ferrari můžete čekat jedině to nejlepší. Tak přesuneme se na události Forzatonu. Máme tu týdenní výzvu, za kterou dostaneme 160 Forzaton bodů. Takže co nás tu čeká? V první kapitole máme koupit Nissan Pulsar GTI R z roku 90. Poté v druhý kapitole máme získat vítězství v pouličním závodě, což jsou fialové závody. Poté ve třetí kapitole máme vyhrát offroad závod, hm, to jsou dobrý kombinace teda, po té druhé. A pak ve čtvrtý kapitole máme dosáhnout rychlosti 332 km za hodinu. Takže budeme muset udělat asi třikrát rozdíl na tuning, jak tak koukám. Nicméně ta odměna je velká docela. 160 forza ton bodíků, který využijem v tomhle obchodě. Kde máme tentokrát jako hlavní auto sesto 100 elemento Lamborghini, takže to kupujte úplně všichni. To je fakt legendární autíčko. Jedno z nejúžasnějších, co za mě je od Lamba. A pak za 75 bodů tu máme nějaký ponožky, no nezajímá nás, pak tu máme gong, který už teda máme, jak vidím, poslechnem si. Jo, prostě jako, co čekat od gong, že jo. A potom za 400 bodů to je Hunigen auták, který je fakt dobrý na driftování, takže pokud nemáte vozidla na drifty, šáhnete po tomhle. Přesuneme se do sezónních událostí, kde máme jako hlavní kartu zase zkoušku, kde vyhráme 65 911 Desert což je Porsche, takový starší do offroadu. A hlavní je to, že za tady tu zkoušku, když uděláme, tak dostaneme 10 bodů do našeho playlistu, což je strašně moc v porovnání s ostatníma výzvama. A můžeme na to použít takovýhle monstra rally. Potom tu máme zase po delší době Event Lab, kdy nám zase Forza připravila nějakou jejich vybranou mapu, komunitou vytvořenou, kde dostaneme zase klasika černý moderní šaty Puebla. To Puebla čtu strašně často, už si to pamatuju kolikrát, že prostě už to možná i dobře přečtu. A zase opět tu máme takovýhle auta do dun v Ačkách. Tak a přesuneme se na ty menší položky. Takže máme tu sezóní společenské hry, kde dostaneme Lancera GSR 1999. A použít na ty společenské hry můžeme Bčkový hodhedže. Dále pod tím máme ceduly nebezpečí, kde dostaneme zatočení superkolem a použijeme asi, jo, jako vždycky, prostě všechny auta do S2. Poté tu máme měřený úsek, kdy dostaneme zatočení superkolem štěstí opět a použijí na to můžeme zase jakýkoliv auto do S2. Pod tím je driftovací úsek, zase zatočení superkolem a já se tady furt opakuju a zase to budou úplně stejné auta. Potom tu máme šampionát sezóny v offroadu, kde dostaneme Forda Escorta z roku 77, to si myslím, že je docela fajn nabídka. A použijí S1, autáky zase do offroadu většinou. A tady to jsou vysloveně jako driftovací auta z většiny. Potím máme zase další šampionát sezóny. Ty šampionáty jsou soubory tří, někdy i dokonce i pěti jsem koukal. Jednou mě to odvezlo na pět závodů, to jsem docela čuměl. Tři tří závodů, který vy musíte odjet a získat ze všech hráčů nejvíc bodů v těch daných třech závodech. Takže tady v tom šampionátu vyhráme Subaru VRX z roku 2005 a použijeme můžem béčkový Subaru. Všechny modrý Subaru, co jsou na světě. <laughs> Potom je tu další šampionát sezóny, takže to je vysloveně ve vibu offroadů tahle sezóna, kdy dostaneme Nissana Pulzara a můžeme použít jo, takovýhle pěkný auta. Mhm. Ale tady toho Nissana Pulzara co můžeme vyhrát tady? Můžeme využít na týdenní výzvu, jo? takže bacha na to, kdybyste si potřebovali koupit to auto, tak určitě si ho nejdříve a ať za to nedáváte moc peněz. Potom tu máme výzvy honbu za pokladem, si ukážem fotovýzvu, taky eliminátor, kdo nevíte jak se dělá, tak stačí akorát na mapě tady najet tady nahoru, kde máme eliminátora. Jo, fakt. Ö, ne, tady nemáme eliminátora tady máme eliminátora a tam se stačí kvalifikovat a být v top 30, to znamená bojujete proti ostatním hráčům online a stačí akorát předjet. Není to nic moc těžkýho a zadměnu je tu Forza Link, což jsou zprávy, které můžeme odesílat v online. Přesuneme se do události Hot Wheels, kde na nás čeká cedule nebezpečí v takovýmhle ohněvým kruhu a zatočení super kolem štěstí dostaneme jako odměnu. Použít na to můžeme auta jakýkoliv do S2. S tím, že na tady ty výzvy musíte mít ale koupený DLC, od Forzy, což jsou ty Hot Wheels autíčka samozřejmě, kdy vám odemknou ten svět Hot Wheels. A potím máme ještě šampionát sezóny, který vypadá jako offroadový a vyhrajeme v něm zase Subaru VRX z roku 2011. Použít na to můžeme zase Ačkový Magorárny do offroadu. A jako poslední věci tu máme měsíční událost. Tyhle z ty události platí po všechny období v té sezóně, takže pokud to nemáte větý, je, je poslední šance na to, abyste si to odjezdili. Máme tady měsíční rivaly, což je okruh, který zajíždíme s naší Audi RS7 Sportback z roku 2021. A tady s tím autem akorát zajedeme tenhle okruh, nesmíme po cestě nabůrat nikde a musíme zvládnout čas na dohrání, který je prostě různě vysoko. Většinou vám to vyjde hned na poprvé, pokud to někam nenaboříte. A potom máme Forzu EV, kde dostaneme na zkoušku Audi e -trona. A zase zajedeme stejně okruh a nesmíme to škrávnout a bla bla bla. To jsou lehoučky výzvičky a docela to udělá paseku, když vám to dá po každý nějaký body do každého tady toho období. A poslední záložku, kterou jsme si neukázali, tak jsou vlastně naše honba za pokladem a fotovýzva. Takže teď kondem na to honbu za pokladem. Máme tu nápovědu pokladu. Vítězství čeká na toho, kdo se dokáže postavit blátu s bojovným výkřikem nostalgie. Za odměnu tu máme 100 forzaton bodíků. Takže naším jediným úkolem, co tady musíme udělat, je vzít si nějaký auto retro rally. Je to úplně jedno jaký. A já si můžu vzít tady silnější nějaký. A s jakýmkoliv autem ze složky Retro Rally, jo, ono se to říká docela blbě, musíme zajet jakýkoliv uh, offroadový závod na mapě. To znamená tady ty oranžové závody. S tím, že na tady tu výzvu nejsou žádný omezení, co se týče obtížnosti hry. Takže to můžete zajet klidně i na, uh, jak se tomu nadává, na turistu. Což je myslím docela fajn, že tady to aspoň umožňuju, že to nemusí mít úplně každý na velmi obtížný, nebo vysoce zkušený, nebo jak to tam je vlastně, velmi zkušený vlastně. No a takhle zajedete nějakou stezku a budete mít vyhráno. Tak já to zajedu a potom se zase ozvu. Tak já mám po závodě. A teď už si ukážeme akorát, kde se naše truhlička skrývá. A je tomu tak, opravdu nám to funguje. Což je vždycky velký krok ku předu. A nalezneme ho tady u té oranžové základny, což je základna v offroadu. Tak, portnem se tam. A jakoby já už tak nějak tuším zase, kde ten poklad bude, protože minulý dvě sezóny tomu nebylo jinak. Tady na nějakým tom výjezdu bude hned určitě na rohu. Už ji vidím, ona je zase klasicky na takovýmhle výjezdu. Což bylo u předchozích týdnů taky takhle. Jo, takže tady na takovýhle offroadovej z cestí, cestí základny doleva, jako budete mít takhle truhlu na konci. Ještě vám dám vizuální kontakt, abyste viděli takhle to tady u toho vodopádu. No, vodopádu. Hm. A poslední věcí, co si ukážeme, je fotovýzva, kdy máme vyfotit Mitsubishi. Lancer Evolution 6 GSR z roku 99 na základně divo, divočina, což je tam, kde jsme teď. A tady to auto jsme mohli vyhrát tady v nějakých těch závodech, ano. Tady ve společenských hrách zase, pokud to auto nemáte a nechcete si ho kupovat, tak ho můžete určitě nejlíp vyjet tady. A máte auto zadarmo v podstatě a výzvu splněnou taky. Tak a jak už jsme si přečetli, tak tady na té oranžové základně stačí akorát tady to Mitsubishi vyfotit. Takhle to tady blazkrem, má to fakt krásné fotky, jo. A máme i auto, máme základnu divočinu. A dostali jsme policejní klaxon, jo, dobrý. Ten jsem docela dost chtěl, tak to je super. Si bude moc hrát na poldy, jo, jako klaxon ho máme. Tak a ukázali jsme si zase, jak splnit tady to období. Pro tento týden to zase bude všechno, já vám moc děkuju, že se díváte na tady ty pravidelné série. Budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, ať už je to like, odběr, pěkný komentář, hrozný komentář, kritiku, všechno snesu. Budu každopádně rád za to, abyste mi prostě napsali fakt jako upřímný názory, jak tady tu sérii vedu, ale určitě budu radši za ty pozitivní názory. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste se dívali a mějte se nádherně. Čau.